200 důkazů, že Země není točící se koule od Erika Dubey. Díl 7. 64. Citát z knihy Samuela Robotama Země není globus. Je známo, že mořský horizont bez ohledu na to, jak daleko sahá, je při pozorování ze břehu viditelný zprava i zleva a vždy má tvar přímky. Následující experiment byl proveden v různých částech Země. Ve Brightonu poblíž dostihové dráhy byly instalovány přímo na vyvýšeném pobřeží dva sloupy, vzdálené od sebe 6 jardů. Mezi těmito sloupky rovnoběžně s horizontem bylo pevně nataženo lano. Pohled na moře otevírající se ze středu této linie pokrýval nejméně 20 mil v každém směru, což činilo celkem 40 mil. Bylo nalezeno plavidlo putující západním směrem a šňůra přetínala loď lehce nad palubou. Trvalo několik hodin, dokud loď urazila celou 40 mil dlouhou vzdálenost. Loď již pozorovaná na východě musela překonat první polovinu cesty dlouhé 20 mil, stoupat podél oblouku pomyslného kruhu a když dosáhla jeho středu, musela začít klesat o hodnotu rovnající se čtverci. Ujeta vzdálenost 20 mil, vynásobená 8 palci, což dává výsledek 266 stop, tedy množství, o které loď musela klesnout pod bod začátku cesty, a na konci po 40 ujetých mílích. 65. Následující citát patří také doktor Robotamovi. Na pobřeží u Waterloo, pár mil severně od Liverpoolu, byl namontován dalekohled s dobrou optikou ve výšce 6 stop nad vodou. Soustředil se na odjíždějící velký parník z koryta řeky Mersey a mířil do Dublinu. Vrchol stožáru vzdalující se lodě se postupně přibližoval k horizontu, až nakonec po uplynutí více než 4 hodin zmizel. Obvyklá rychlost plavby dublinských parníků byla 8 mil za hodinu, takže plavidlo bylo vzdáleno nejméně 32 mil, když se stěžeň dostala na obzor. Pro zvýšený dalekohled o 6 stop by stačilo 3 míle na detekci konvexity, což by znamenalo zbývajících 29 mil, z nichž čtverec vynásobený 8 palci dává 560 stop. Odečítáme-li 80 stop pro výšku hlavního stěžně, zjistíme, že podle teorie kulatosti by měl být vrchol stěžně odchozího parníku o 480 stop pod horizontem. Bylo provedeno mnoho dalších experimentů tohoto typu na námořních parnících, vždy s výsledky naprosto neslučitelnými s teorií, že Země je kulatá. 66. Doktor Robotam provedl několik dalších experimentů pomocí dalekohledů vodováhy, sextantů a teodolitů, speciální přesné nástroje používané pro měření úhlu v horizontálních nebo vertikálních rovinách. Umístěním je na stejnou výšku zaměřené na sebe navzájem postupně. Opakovaně dokázal, že Země je na míle dokonale rovná, bez jediného centimetru zakřivení. Jeho zjištění způsobila velký rozruch ve vědecké komunitě. A díky 30 letům jeho úsilí se tvar Země stal na přelomu 19. století hojně diskutovaným tématem. 67. Vzdálenost přes Irské moře z přístavu Douglas na ostrově Man do severovaleského mysu Great Orme je 60 mil. Pokud by byla Země kulatá, pak by povrch vody mezi nimi tvořil oblouk 60 mil. Jehož střed by se tyčil o 1944 stop výše než pobřeží na obou koncích. Je dobře známé a snadno ověřitelné, že za jasného dne, z mírné výšky 100 stop, velký Arm's Head je viditelný z Douglas Harbour. Na globusu o obvodu 25 000 mil by to bylo naprosto nemožné. Předpokládejme, že výška 100 stop způsobí, že obzor se zdá být přibližně 13 mil daleko. Zbývajících 47 mil znamená, že velšské pobřeží by mělo stále klesát o nemožných 1472 stop pod čárou dohledu. 68. Filadelfský obzor je jasně viditelný z Apple Pie Hill v New Jersey Pine Barrens, 40 mil daleko. Pokud by Země byla koule o obvodu 25 000 mil, vezmeme-li v potaz 205 stop výšku Apple Pie Hill, panorama Philly by mělo zůstat dokonale skrytá za 335 stopami zakřivení. 69. Panoráma New Yorku je jasně vidět z Bear Mountain v Harriman State Park 60 mil daleko. Pokud by Země byla koule o obvodu 25 000 mil, při pohledu z 1283 stop vysoko vrcholu Medvědí hory, Pythagorova věta, která určuje vzdálenost k horizontu,
stanovuje, že 1,23 násobek druhé odmocniny z výšky v stopách. Panorama New Yorku by tedy mělo být zakrytá za 170 stopami zakřivené země. 70. Z Washingtonovy skály v New Jersey ve výšce pouhých 122 metrů je možné za jasného dne vidět siluety New Yorku a Filadelfie, která se nachází naproti, vzdálené od sebe 120 mil. Kdyby země byla koule s obvodem 25 000 mil, oba tyto výhledy by měly být zakryté za více než 800 stopami zakřivení země. 71. Často je možné vidět siluetu Chicaga přes hladinu jezera Michigan 60 mil daleko. V roce 2015, poté co fotograf Joshua Novicki zachytil tento jev, několik zpravodajských kanálů rychle prohlásilo, že jeho fotografie představuje nadřazený mirážový jev, atmosférická anomálie způsobená inverzí teploty. Ano, určitě se vyskytují. Panorama byla natočena i správně, s obrysy města viditelnými jasně a naopak nezamazanými jako umlhavé klamné miráže. A na země kouli o obvodu 25 000 mil měla by být 2400 stop pod horizontem. 72. Dne 16. října 1854 zpráva novin Times zaznamenala návštěvu královny v Great Grimsby z Halua. Zaznamenala, že byli schopni vidět 300 stop vysokou dokovou věž ze vzdálenosti 70 mil. Na kulaté zemi o obvodu 25 000 mil a při zohlednění výšky 10 stop nad hladinou a výšky 300 stop by špice dokové věže ve vzdálenosti 70 mil měla se nacházet celých 2600 stop pod horizontem.